about the PPS project. Začínáme od začátku, ale trošku někde jinde a dozvíte se o zázemí toho PPS projektu, ze kterého tenhle projekt vzniknul, ze kterého ho převádíme do českého zázemí. What is PPS? PPS, it stands for Personal Profile and Support for Learners. Ta zkrátka znamená osobní profil a podpora žáků a studentů. It was a 3-year pilot project supported by the Leonardo da Vinci Community Action Program. Smokers. Byl to 3letý projekt financovaný programem Leonardo da Vinci. And it was active from 2004 to 2007. And actually, we applied for this project after have been actively involved in other projects within Leonardo da Vinci program. One called the Spiderweb. V tom stejném časovém období byli zapojeni do jiných dalších Leonardo da Vinci projektů. Jeden z nich se jmenoval Spiderweb. And in the Spiderweb project that was from 2001 to 2004 and coordinated from Iceland as well by us. Ten projekt trval mezi lety 2001 až 2004 a byl taky koordinován Islanďany. One of the outcomes from Spiderweb was this ONCE program that we will tell you a little bit about at the end. Jeden z výstupů byl tady ten program nazvaný Watch a na závěr se o něm taky dozvíte ve zkratce, o čem to bylo. And then there was another project in Norway that Cecil was leading called Dropouts Back on Track. Další projekt Dropout Back on Track, takže odpadníci zpátky na trasu, nevím, tak nějak asi. A ten byl koordinovan ze strany norských partnerů. So we have been working both these projects, Spiderweb and Dropouts Back on Track, were focusing on dropouts and dropout issues and methods to work with dropouts. A oba dva ty projekty se vlastně po celou tu dobu zaměřovaly na to, na ty faktory předčasného ukončování a na metody, jak s tím pracovat. So we decided to work together and work in the PPS project together. We had quite some good experience from the other projects, and we could also involve very effective and good partners in the PPS project. Na tom projektu PPS se tedy podíleli hodně zkušení partneři s různým zázemím a podařilo se jim získat další partnery z jiných evropských zemí. Takže pro vás by mohlo být uklidňující, že to, co vám nabízíme na převod do České republiky, vymysleli lidi, kteří se v této oblasti hodně dlouho angažují a zároveň mají různorodé kulturní zázemí. And you recognize this picture? Aha, tohle už znáte, to už máte vtisknuté. And now you have got some information about risk detector. And when we have results from the risk detector, we have developed a special interview schema called personal profile. Poté, co získáte výsledky z toho risk detektoru, v rámci tohoto projektu vyvinuli partneři takové schéma rozhovoru, které se potom v té situaci s teenagery používá. And so we are going to focus on that now. We are going to tell you in details about the personal profile interview schema, and hopefully that can be a useful tool for you to work with in the future. Teď se na to zaměříme v detailu, z čeho se skládá, o čem to je, a doufám, že to pro vás v budoucnosti bude užitečný nástroj. It can be used with different groups. It doesn't only have to be with dropouts, even though we are focusing on dropouts issues here. Výhoda tady toho nástroje je, že se nemusí používat pouze s tou ohroženou skupinou, která má riziko ukončení toho vzdělání. Dá se používat s hodně různorodou cílovou skupinou. And it is an interview schema that is designed for counselors when they are guiding at-risk students. And it is a systematic approach to work with them, because we can examine their strengths, weaknesses, learning environment, define their needs, and assisting them in setting goals for the future. Cílová skupina tady toho schématu nebo rozhovoru
systému jsou výchovní poradci nebo školní psychologové, kteří se starají o studenty, kteří jsou nějakým způsobem ohrožení. Je to systematický přístup, jak pomáhat ohroženým studentům jednak zjistit jejich silné stránky, slabé stránky a jejich zázemí, učební zázemí, potom definovat, jaké jsou potřeby, co potřebují v současnosti nejvíce a pomoci jim vytyčit cíle do budoucnosti. And now we are going to go into theoretical background, and Anna is going to explain that to you, because we base the interview schema on theories and research. Anna vám vysvětlí teoretické zázemí tady toho interview, protože nevycházelo jenom z praxe, má určitou vědeckou bázi, teoretickou bázi. Our theoretical background is based from theories from different countries or different backgrounds, because we had to look at many theories to meet the needs of the risk detector before, because there are many sources we have to look out for when doing this interview schema. Ten rozhovor byl založen na teoriích, které pocházejí z různorodého zázemí, z více zemí, z různých kultur, protože obsahují dohromady spoustu elementů, které je všechny potřeba v rámci toho interview zohlednit. And our findings were that the best way to do this was to use constructive and narrative approaches and combine them with Williams-Glasser's theory of needs. Takže na základě nějakého toho předběžného průzkumu zjistili, že bude nejlepší východisko pro praxi postavit to interview na konstruktivních a narrativních přístupech dohromady nebo v kombinaci s teorií Williama Glassera, teorií potřeb, lidských potřeb. Do you know William Glasser? I think they are quite familiar. Well, the psychologists are familiar with it. If not, we can provide some background information later on. If you Google William Glasser, you will find very much information. And while doing this, combining narrative and constructive theories, we thought that we could look closer at mostly two researchers from Canada. Zatímco se zaměřovali na konstruktivní a narrativní přístupy, nechali se inspirovat především dvěma výzkumníky z Kanady. And one of them is Peavy, Vance Peavy, and Vance Peavy, he is a little different from the hardcore researcher. He uses the language, dialogue between individuals, mostly as his theory, and he has not done any research to base his theory on. On se trošku liší od takových těch klasických výzkumníků, protože využívá pro svou práci především rozhovor a konverzaci. Nedělá takový ten klasický výzkum. Vance Peavy was always talking about stories. Our lives are stories, and we experience different stories when going through the life. Peavy vždycky pojímal život jako příběh a to, že tak, jak žijeme náš příběh a mluvíme o něm, tak vytváříme příběhy o tom životě a to je základ té teorie. And if you have a positive story to tell about your school experience, this story is within you. Pokud máte optimistický příběh, který můžete vyprávět, pozitivně laděný příběh o škole, stává se vaší součástí a může ovlivnit další vývoj. And you remember that Stella said, in most cases, when children come first to school, they are happy about the school. They come smiling, and something happens within the school that makes them sad again. Jak už Stella říkala předtím, většina těch dětí přichází do školy s nějakým úsměvem, nadšeným očekáváním, že něco se stane od toho prvního momentu, že to tak potom dál není. And that is why we took from PV the theory of the lifeline. Proto jsme od Peavyho převzali teorii životní cesty. You don't consider past lives? We didn't take Freud into this. Not with this project. No. This is the now, and we talk to the students
in a way that we try to have them look back by asking questions. And all the questions are based on Williams Glasser's theory of needs. That is, we ask them to tell us about a positive experience, maybe a positive experience at school. So we go back, look back, and we have a dialogue to construe what is happening now and how we can make the future better. Takže z toho bodu X, což je současnost, se snaží za využití teorie Williama Glassera vytvořit pozitivní konstruktivní příběh o té minulosti, zaměřený na zkušenost se školou, najít pozitivní elementy a napsat nebo vytvořit hezkou story, hezký pozitivní příběh. Potom se zaměřují v dialogu na současnost a snaží se ji formulovat, a to stejné se potom zaměřuje na budoucnost. Ve všech třech těchto časových nám jde o to, aby ten student sám si na základě návodných otázek, které směřují k těm pozitivním aspektům, vytvořil svůj vlastní příběh, své vlastní pojetí toho, jak to bylo, je a bude. And the questions we make based on Glasser's theory of needs is each person has the need to survive. That is to have food, shelter and... Tady je shrnutí té Glasserovy teorie potřeb. První z nich je, že každý člověk potřebuje přežít a to jsou ty potřeby, které jsou klíčové, ty základní a bazální, jako je prostě voda, jídlo a přístřeší. Zároveň se to pojí s bezpečím, se zdravím v průběhu celého života a se sportem, se zdravým jídlem, s tím, čemu dneska říkáme aktivní přístup k životu, well-being, wellness a smysluplné žití. I just translated the first, just the first. And then you can just continue. Okay. Potom je to jakási síla, vnitřní síla a moc, vliv, která zahrnuje sebehodnotu, pocit sebehodnoty, pocit, že můžu dosáhnout určité věci a že jsem uznáván za to, co dosáhnu, že jsem oceněn. Takže pocit vlivu, moci a vnitřní síly, kterou ovlivňují okolí. Další je svoboda, schopnost dělat určitá rozhodnutí a být schopný pohybovat se z místa na místo, cítit se volně. Další je radost, zábava, mít možnost smát se, hrát si a prozkoumávat svět kolem sebe. Další je láska a pocit příslušnosti k někomu, sounáležitosti. Potřeba cítit se, být součástí určité skupiny a potřeba vytvářet vztahy. And the other researcher we were looking closely at, he is from British Columbia in Canada, and he is a very famous researcher amongst counselors. He's a counselor teaches at the training, and from him we took the behavior of the counselor while he's doing this interview. And of course you were learning about this, and it's the same all over, active listening and paraphrasing and doing the interview. Ten druhý výzkumník, kterého se inspiroval, je Amundsen, což je výzkumník z Britské Kolumbie, z Kanady. A u něho je zvláštní to, že je nejenom vědec, ale zároveň sám je poradce s dlouhodobou zkušeností. A on vnesl právě inspiraci, která se týče těch dovedností, které potřebuje poradce, aby byl schopen to interview dělat. To znamená aktivní naslouchání, parafrázování, konkrétní dovednosti, prostřednictvím kterých se dá dobře navázat vztah s tím teenagerem a prostřednictvím kterých se dozvíte to, co byste se dozvědět chtěli. Okay, so what I'm saying is we are here now, we are looking at the past, to talk about it, to make things better in the future. And the thing is that in this interview schema we emphasize that we take small steps that are reachable, and the counselor is there to help you take the first step. You're not left alone to do this, you're helped to do it. Nacházíme se v bodě X, což je současnost, a snažíme se využít ty potenciály z minulosti pro to, abychom mohli ovlivnit budoucnost. Důležité je, že postup, nebo celý ten proces má postupovat po malých krůčcích, při kterých ten poradce není dominantní osobnost ve smyslu, že by určoval, ale on je tam, aby pomáhal. On je tam, aby byl po ruce, když je potřeba, a aby byl pomocná vztažná osoba, která pomůže tady ty malé kroky uskutečnit.
Over to you. Well, I wanted to explain a little bit this book, and because the book is in English and we had only a few copies with us, we have distributed the books to you, but there is a CD in the back with translations in some languages, and one of them is the Slovak language. Tohle je příručka tady k tomu projektu, tady k tomu nástroji, ale bohužel sebou mají jenom několik vydání, protože je to prostě strašně těžké. Je v angličtině, ale vzadu je CD, na které je slovenská verze, která je jakoby srozumitelná, nicméně těch příruček je jenom několik, ale to stejné bude k dispozici v létě v češtině a všichni, kdo jste tu, tak to dostanete. Takže pokud se na vás nedostalo teď, vy to máte přeložené v tom Wordu, takže k obsahu přístup máte a v hezké barevné formě vám to přijde poštou. Did you explain to them that I just explained. to Czech? I explained what you said, and I explained the way they will get the Czech version. So it will be very good when you have the Czech translation. But if some of you would be interested to receive the book later on, we could send some copies to Beata and she could send to you. But we have, of course, the Czech translation. But I will have to refer a little bit to the book now, even though it is in English, and Beata will explain. But I have here one diagram that I would like you to take one copy and send it around. Bjorg bude ve svém vysvětlení trošku odkazovat na tu knihu, takže můžete průběžně, kdo ji máte listovat v té knize, kdo ne, listovat v tom souboru, který jste dostali. Plus je tady to celkem dobré schéma, které vám můžete pochopit. Pokud byste měl někdo zájem získat tu knihu v angličtině a nechcete čekat na tu českou verzi, můžete mi napsat na váš e-mail nebo mi říct a já si je nechám z Islandu poslat a potom je mezi váma nějak rozdistribuju, rozdám. Byste měli zájem tu anglickou verzi. And when we have finished introducing the interview schema, we would like you to try it, 2 and 2 together, and use this here. So be just a little bit prepared for that. We might do it just after lunch, but we will find a way for you just to try it a little bit so you get a glimpse of how it really works. My bychom dneska nechtěli být jenom frontální, takže dost pravděpodobně teď už to nestihneme, takže po obědě bychom se rozdělili na páry, na míchaně a bylo by fajn, kdybyste si to zkusili, to interview, abyste to zažili trošku intenzivněji, nejenom jako představení. So as you heard when Stella was explaining the risk detector, we can receive risk scores for the individuals, and the counselor will examine the risk scores to find out what are going to be the focus points to talk to each individual. Probíhá to tak, že dostanete výsledky toho risk detektoru, kde máte jednotlivé hodnocení pro toho studenta a je už přímo na tom poradci, aby si to pro sebe zpracoval, aby si to zinterpretoval a našel si body, kde začne s tím daným studentem pracovat. So in this interview, we actually ask students to come and talk to the counselor. So this is something that the counselor prepares for before the student actually arrives. Probíhá to tak, že ti studenti jsou motivovaní k tomu, aby toho poradce navštívili, protože jinak se to nedá, natlačit je tam násilím nejde, ale oni mají tu nabídku, mají tu možnost a je jim to nabídnuto, že za tím poradcem zajdou. So the structure of the personal profile is that there are 1, 2 or 3 interviews, depending on how long time it takes. Je tady varianta, že probíhá 1, 2 nebo 3 návštěvy, záleží na tom, jak je to úspěšné, kam se to vyvíjí a jak se to oběma líbí, jestli prostě ten student potřebuje víc nebo ne. So here you can see, we talk about the first session. In the first session, the first time we meet the individual, we collect information, discuss and map, and then in the end, the counselor schedules a final session or extra session in between if needed. Úplně na začátku při tom prvním setkání je to hlavně o sbírání informací, o diskuzi a o mapování těch silných stran na těch oblastí, na které by se měl ten žák zaměřit. Ten poradce navrhne strukturu nebo obsah té druhé a tím pádem toho závěrečného setkání, nebo pokud je potřeba, tak druhého ze 3, podle toho, kolik bude těch návštěv. And if anything is unclear, just please ask some questions.
hned jak to dokončíme, tak bude prostor pro dotazy. And then we have the last session, and in the last session it is important to make plan and set goals for the future, and we have a certain assignment sheet in the book called My Future Steps. Při tom posledním setkání spolu vypracují ten poradce s tím žákem plán, nastaví si cíle do budoucnosti a mají k tomu i různé takové pomocné podpůrné pomůcky, jako je dotazník, stránka hodnotící, která se jmenuje Mé kroky do budoucnosti nebo Mé příští kroky. And we focus on a Norms Amundsen idea that if we take some small steps with each individual, it can change the larger picture for that individual. Zaměřují se na tu myšlenku, kterou vnesl Amundsen, že je potřeba postupovat po malých krůčcích a že pokud se zaměříme na opravdu dílčí zlepšení, tak můžeme dlouhodobě zlepšit velké věci. May I ask something? Yes. This is based on the motivation of the students. I go and I visit, I see the counselor, or do they have to do it obligatory? Well, we ask them to come. They don't have to come, of course, but we ask them to come because this is a prevention. So when we are working with at-risk students and we want to influence them, then we try to get them to come to us. How does it work? You visit the class and you tell them next week you can come to see me, you send them email, they receive a letter. I just try to imagine how it works. It can vary. It depends on, sometimes you are in some kind of relationship with the individual, or we have some others in the school helping us to get contact and asking them to talk to us, or maybe a teacher or something like that, maybe sending an SMS, that's a very popular way now. And so we just do different ways. Já jsem se ptala právě na tu dobrovolnost, jestli ti studenti, jakým způsobem se jim sděluje, že můžou přijít nebo musí přijít, jak to je. A říkala, že je všechny pozvou a že jim řeknou, ať přijdou. Takže vlastně je to tak jako trošku povinně, ale nikdo je do toho už nenutí, když tady na ten podnět, tak přijdou, nereagují. A probíhá to různě, buď na základě přímého kontaktu, nebo pomáhají třídní učitelé, a nebo dneska je to už hodně populární, že prostě rozpošle SMS-ku, přijďte, stavte se u mě. Okay, and this is the diagram that you have in front of you, and these are so-called clusters. Tady máte, to je to, co máte před sebou na tom diagramu. A nevím, jak přeložit klastry do češtiny. To mě bude, jestli někdo se věnujete výzkumu, to je prostě oblasti. Because it's a quite scientific term, this cluster, témata, oblasti. Yeah, it's always a little discussion about it. This is like a matters to discuss. So we were trying to find a word for it in English. And these clusters, they are based on the risk factors. So we use the factors that are most at risk for the individual to talk about. So these are discussion matters. Tyhle tematické oblasti jsou založené na tom risk detektoru, takže z něj přímo vychází. Není to prostě ad hoc, z nuly vytvořené něco nové, vychází, navazují na ten risk detektor. A jsou to tematické oblasti, které jsou důležité, takže to jsou jakoby, vnímají to jako klíčová témata, o kterých by se mělo v rámci toho interview hovořit. So you see, when we look at, for example, the school, that has all the factors related to the school. My family, that is parental support and so on. And then we have also matters that are important for counselors to talk about, like my strengths and weaknesses, my lifestyle, my hobbies, the peers and so on. And then you see one empty one. Ty oblasti jsou celkem jasné, rodina, škola, moji kamarádi, potom oblasti, které jsou důležité pro toho poradce, jakože moje silné a slabé stránky, potom koníčky, životní styl, hodně důležitá bublina a jak vidíte nahoře, je tam jedna prázdná bublina. So you understand what they all mean, these clusters, okay? And when we were starting to develop the personal profile, we were actually testing it in Iceland and in Norway, Spain and Slovakia.
because these were the partners in the PPS project. Když na tom začali pracovat, tak tady to interview testovali na Islandu, v Norsku, ve Španělsku a na Slovensku, protože to byli projektoví partneři v tom původním projektu. Because we wanted to develop a tool that could be useful everywhere in Europe, not only in the Scandinavian countries, but also in East Europe and South Europe. Chtěli vyvinout nástroj, který bude užitečný v celé Evropě, nejenom ve Skandinávii a v těchto zemích, ale opravdu napříč Evropou. And when we started it, there was no empty cluster. This one was not. Když začali, tak tam žádná prázdná bublina nebyla. Pracovali jenom s těmi tematickými bloky, které jsme představili. And so we got a really good suggestion from our Slovakian partners. They suggested that we would have one empty one, and that was a brilliant idea. Dostali výbornou zpětnou vazbu od těch slovenských partnerů, že by měli nechat jednu bublinu prázdnou, jaksi dobrovolnou pro toho účastníka toho interview, a že to považuji za skvělý nápad. So that can be used for any matter, any of the matters that the student or the individual himself wants to talk about. Tahle bublina je prostě téma, které pro toho daného člověka je důležité. Ta bublina je prázdná, ta je tvoje a ty mi řekni, o čem bys se chtěl bavit, co je pro tebe ve tvém životě důležité, co je téma, které se tě týká, čím žiješ, na co myslíš. And then the situation is that when the individual comes for an interview, we explain, we show the individual the picture of the clusters. Takže když ten člověk přijde na to interview, tak mu normálně ten diagram ukážou. And then we ask if we can make an arrangement in this interview. And the arrangement is that the student or the individual selects first a cluster that he wants to talk about, and then the counselor, and then the individual, and so on. A jakmile to začne ten rozhovor, tak se spolu domluví, že je na studentovi, aby si vybral, s čím chce začít, ať si vybere, s kterou bublinou se začne. A potom druhou bublinu si může vybrat poradce a třetí bublinu si zase vybere ten student a je to taková jakoby vzájemná spolupráce na tom dialogu. Yes, and the counselor has prepared in advance which cluster he wants to talk to this particular individual. A ten si sám na základě třeba těch výsledků z risk detektoru připraví, která je pro něj ta klíčová oblast, která se tam třeba ukázala jako ta nejdůležitější, nejproblematičtější. Na to už se musí připravit třeba. And as Anna said, it is based on the concept lifeline that we are talking about the past, the present and the future in each cluster. V každé té bublině, v každé té tematické oblasti se držíme té linky té životní cesty. To znamená, že se hovoří o minulosti, o přítomnosti a vždycky se to vztahuje do budoucnosti. Co z toho plyne, kam to bude pustit. So we ask them to tell us something positive from the past, and if I focus on just one of the clusters to give you an idea, unfortunately this is in the book and perhaps you cannot see it, but it is all based on questions regarding to classes' needs. To interview na jednom z příkladů, který je v té knize, a měli byste ho najít v tom dokumentu, bude ilustrovat, jak to probíhá, jak se do jednoho té tematické oblasti prolíná tady ten koncept té životní linky, otázky na minulost, kdy se snaží motivovat toho studenta, aby vytvořil pozitivní příběh o minulosti na základě té teorii potřeb pana Glázda. And for example, if we are talking about the school cluster, then the counselor can ask questions like this. Tell me a positive experience from school. Or when did you feel good? When did you have a good time in school? And then we explain behind this question that this relates to love and belonging of classes' needs. Takže pokud mluvíme o tematické oblasti škola, tak se ten poradce třeba ptá, řekni nám, kdy ses ve škole cítil dobře, nebo kdy ti bylo ve škole dobře, jaký máš pozitivní vzpomínky na školu. A vlastně za tímto procesem je skutečnost, že se dotazuje na
vztahuje se to k té Glasgowové potřebě lásky a sounáležitosti. You talk about it with the students, about love and this is the need. No. It's just the This is professional just background. for the counselor. Yes. For the counselor to know which need are we relating to. That we are trying to use all the classes needs. Tohle je jenom instruktáž nebo návodná informace pro toho pedagoga, že tahle otázka je důležitá, protože se snaží zjistit, jak je na tom s láskou, potřebou, sounáležitostí, do jaké míry jeho okolí tuhle potřebu naplňuje. To je vlastně důvod, proč se na tyto otázky ten pedagog u tohoto tématu ptá. And then we can ask another question, for example, and when you had this good time in school, with whom were you? So then we are relating to also love and belonging. Who were around you at that time? A potom samozřejmě už je na tom poradci, jaké další otázky na to naváží. To může být například, aha, a tahle dobrá zkušenost ve škole, s kým si to prožíval, a kdo tam s tebou byl, a jak se to stalo, kdo to ovlivnil, kdo ti pomohl. A každý ten poradce už si vymýšlí otázky tak, aby se dozvěděl co nejvíc k té lásce, k té dané potřebě, kterou mapuje, ale zároveň, aby ta story byla co nejpozitivnější, aby si to dítě nebo ten student sami vybavili hodně do detailů ten pozitivní zážitek. Samozřejmě to vyžaduje velkou přípravu toho poradce, protože tohle všechno musí být promyšlené, načtené a přeceděné přes to vnitřní síto, zpracované. And this is part of the storytelling and expanding the story to get some more information about this little story that the individual told. Jednak se to týká toho vyprávění příběhu, kdy vám ten student sám vypráví, jak to má, a potom rozšíření toho vyprávění, kdy se doptáváte a tak toho studenta motivujete, aby si vzpomínal na ty pozitivní aspekty a uváděli do vztahu, ačkoliv o tom předtím třeba vůbec tak nepřemýšlel, že to bylo v tom vztahu. And it is important for the counselor to acknowledge the positive parts of the story, because we are trying to find the positive things. Je hodně důležité, aby ten poradce uznal a ocenil tu pozitivní část toho příběhu, aby se pořád jenom nemluvilo o těch negativech. And then when we have dwelt on the past a little bit, we get into the present and we ask, how is the school now? Potom, jakmile zpracují tu minulost, nebo tím projdou, tak se zaměřují na současnost a ptají se, jak je ti ve škole teď. If it has changed, tell me what has changed and why. Pokud se něco změnilo, tak co se změnilo a jak? Povídej mi o tom. And then we go into the future and we try to talk about what can we do to change your feelings so you will feel better. What do you see that could be done to change a little bit? Potom, jakmile se zaměří na budoucnost, tak to probíhá tím systémem, že se ptají, když si představíš, jak to bude dál do budoucna, co můžeme udělat pro to, aby jsme ti pomohli. Co myslíš, že by bylo potřeba udělat, aby se to změnilo, to, co je teď? So like in counseling and in real life, it is always very good when you don't feel very well that you can find a good memory and remember how that felt in order to be able to feel that way again later. Tohle neplatí jenom v poradenství, ale platí to asi i v normálním životě, že v momentě, když člověku zrovna není dobře, tak může pomoct, když si vzpomene na nějakou hodně pozitivní, optimistickou vzpomínku a vcítí se do ní tak, aby měl jakousi motivaci, že mu do budoucna zase jednou takhle může být. And then we try to set some goals for this particular cluster, and we develop an action plan, and we do a one action plan in the end. So it's not like we do action plan for each cluster, but maybe we set one or two goals for the school, if we are talking about the school. And then if we talk about some other cluster, then we set goals for that as well. It is a little bit time consuming to talk about one cluster. It takes time, so we are not able to talk about all the clusters for all the individuals. Usually there are about 3-4 clusters that we can talk about. Krom bodu 1 a 2, které jsou spíš vyprávěcí a teoretické, se potom postupuje k vytyčení cílů a k vytvoření akčního plánu, které jsou už hodně praktické a jsou zaměřené na tom, že se spolu v dialogu domluví ten student s tím poradcem, co s tím budeme dělat.
jaké máme cíle, konkrétně nám to popiš a co v rámci toho tématu škola, rodina, kámoši budeme dělat. Nějakou akci, něco vymyslíme, co uděláme. Většinou, protože asi jak vidíte, tak tušíte, že to dává spoustu času. Většinou se nepodaří během toho sezení projít všechny ty tematické oblasti. Většinou se podaří 3, maximálně 4, právě protože se vypráví příběh, ten se potom rozšiřuje do detailů, vytyčují se cíly a potom konkrétní úkol, aktivita, plán, kterou si ten student přece vezme. A do budoucna se vytyčí jeden akční plán, který zahrnuje úkoly, cvičeníčka nebo změny, které se provedou v rámci všech těch tematických oblastí. To je výstup. And then I wanted to tell you a little bit. I just want to explain that we have very detailed questions. We have quite many questions in the handbook, and they are for to ease the work of the counselor, not for the counselor to use all the questions, just what he wants to use. V té příručce je spousta otázek, ale neznamená to, že je všechny musíte projít. Je to hodně o tom, aby si ten poradce, aby to zpracoval jako určitý repertoár, ze kterého bude vybírat otázky podle potřeby. And of course, as we develop as counselors, we all use our own style. So some of the questions perhaps you don't want to use, that's fine, you use your own, no problem. Každý poradce má svůj vlastní komunikační nebo styl nebo přístup k práci, takže když vám ty otázky nesedí, dobře, vyberte si, co vám sedí a ostatní si každý poradce přepracuje nebo bude používat své vlastní, protože má prostě z praxe zkušenost, že ty jeho fungují. And in the book we have also evaluation sheets. For example, if you want to do this in the future in your environment, then you can use evaluation sheet just to work professionally and collect information from your institution. And we have 2 evaluation sheets. Evaluation for which target group? Who is going to fill it in? Yeah, I'm just gonna... Okay. Součástí té příručky jsou taky hodnotící dotazníky, hodnotící formuláře, prostřednictvím kterých si ten výchovný poradce může získat zpětnou vazbu od různých cílových skupin na tu svou práci. One of the evaluation sheet, called evaluation sheet number 2, is for the counselor to fill out and evaluate the personal profile interview schema itself. It's for the counselor to fill out self-evaluation. No, about the personal profile. How he or she feels about this. Takže ten jeden je pro praktické využití přímo pro toho poradce a dává tam zpětnou vazbu, jak se mu s tím pracuje přímo s tím nástrojem. And the evaluation sheet number 1 is also for the counselor to fill out, but that is about each individual. For example, how did the counselor select this individual, which are the main risk factors of this individual, and so on. Další dotazník může ten poradce využít přímo při práci s každým jedincem, kde píše, jak se mu s tím pracovalo, jaké jsou ty rizikové faktory. To znamená, že může jednak sám sobě pomoct zmapovat tu situaci a získat odstup ke své vlastní práci a zároveň může dát užitečnou zpětnou vazbu k těm vývojářům toho nástroje, aby ho třeba mohli ještě vylepšit. So evaluation sheet number 1 is very good for the counselors because then they can select how many students they have actually interviewed by this schema. So they have information about it. Je to užitečný nástroj, protože můžu pomoct těm poradcům zjistit vlastně, z kolika studenty, jakým způsobem během toho pracovali s tímhle nástrojem. And these evaluation sheets we used through our testing process. And I'm going to give you little details about the results from the testing process. Ty dotazníky jsou, nebo ty formuláře jsou obsažené v příručce, protože oni je používali během toho výzkumu, jednak aby získali zpětnou vazbu na ten nástroj jako takový a aby získali velmi detailní informace o té individuální práci s tím studentem. A tady jsou některé z výsledků. This is perhaps not very clear because the pictures are not so big, but you see these are the clusters that the individual selected. When we said to the individual, which cluster would you like to select? Tohle jsou tematické oblasti, které si ti jedinci, studenti sami vybrali
oblasti, o kterých sami chtěli mluvit. And when me and Anna were developing the personal profile together, we thought that the clusters that the students would not select because they were maybe too difficult for them to talk about was the school, because they are often doing so bad in school at that time, and also some family matters could be too personal. And that was your estimation that they wouldn't speak about it. That's what we thought they would not like to talk about. Že si mysleli zpočátku, že určitě si dobrovolně nevyberou jako první školu nebo rodiče. To byl jejich předpoklad ze začátku. So we were prepared as counselors that we would have to select those clusters. A byli na to připraveni, že prostě to bude v momentě, když oni si mají vybrat, že to bude jejich téma. But this was not the truth. So we were wrong. And here you can see in Norway there were about 24% of the individual that selected the school. Tady It is light blue on here. Nepotvrdila, protože třeba v Norsku 24% těch studentů samo o té škole začalo. It was 18% in Iceland, but it was lower in Slovakia. It was about 9%. Na Slovensku jenom 10%, na Islandu 18%. Do you have any background information or interpretation? Why could it in Slovakia be so low? Well, the comparison. we do not have a research behind it, but we assume, because there are differences in dropouts, that the dropout rate in Iceland and Norway are higher than in Slovakia. The dropout rate is very low, so maybe they don't have so many school issues that they are dealing with that are difficult. We don't know for sure, but that is what we thought. Jedna z možných interpretací je ta, že tím, že na Islandu a v Norsku je vyšší procento těch studentů, kteří nedokončí střední školu, tak že prostě na Slovensku tím, že jich hodně dokončí, tak ty školní záležitosti pro ně nejsou tak důležité. To je jedna z možných interpretací. Já nevím, co by napadalo vás. Já spíš si myslím, že to možná dělali na nějakých středních školách maturitou, ale třeba na učňácích. Tam možná může být taky rozdíl. Že nevěřím tomu, že na Slovensku je menší procento nedokončených, protože učiliště nedokončili Is it for real that in Iceland and Norway is a high rate of school dropouts on the level of secondary school? It is a high level, but still we have a long secondary school. We have a secondary school of 4 years, so they finish secondary school at the age of 20. Yeah. So that can also maybe affect the figures. Because there was a feedback that it's quite incredible that there is lower rate of dropouts at secondary schools in Slovakia, because in accordance with the experience, there are many people who don't finish. And there was a hypothesis that testing sample might have been secondary schools with final exam level. This, we call it maturita. You know, there is two kind of secondary schools, secondary technical schools, the ones which are 4 years and which graduate with this state exam, and there are other ones with certificate, which is 3 years. Kind of vocational. But you can learn to be plumber, and you can be plumber with this state exam or plumber with certificate. So there are two different levels of secondary vocational schools. This is the figures that we have are from the OECD education at glance. So we are not always comparing the same. We know that. Jsou to statistiky z OECD, takže, ale ono je to vždycky složité to porovnávat, protože každá ta země má úplně jiný vzdělávací systém. No, it has been a problem in Norway, and the numbers of dropouts have been found to be higher than it is, because the education department have counted students that doesn't have ordinary education, but there are students with really special needs, retarded students and so on, and because they don't pass the exam, they will not leave school. But because they doesn't pass the ordinary exam,
They had been counted for as dropouts for 10 years. In Norway or in Iceland? In Norway. Aha. So Že now Norsku they byly are ty statistiky trying to- zkreslené třeba i proto, že oni do těch statistik těch, co nedokončili studium, započítávali i ty, co propadli. Ale oni na té škole třeba zůstali a to se dělo víc než 10 let, proto jsou ty statistiky dneska zkreslené. Že vůbec tak vysoká ta hodnota být nemusí. May I add just one Yeah. thing? The situation both in Norway and Iceland has been that young people can leave school and get a job. That's really different situation than has been in Slovakia, for instance. So I mean, they left school, maybe they will return, and many do. But you know, they are leaving because they want to go to work. At the age of 16? Maybe they're 16, maybe they are more like 18. Okay. So it's sometimes dropping out is not necessarily a bad thing, you know. Yeah. Especially It's just a because break. it's a flexible system, you can enter again. Uh-huh. And the society doesn't look at them as bad guys or girls who just dropped out of school. Is it like, okay, you are taking a break and you go to work for 1 year? Well, Is the it like parents, social? the parents don't like it. Okay. Because is there social exclusion connected with that? Because that's an important factor, you know. Because in Czech Republic, if you don't finish secondary school, you are sort of abandoned from the high society because it will be a loser. Yeah. Is this the same? in Iceland? It's getting more and more like that. Yeah, Uh-huh. I would say. But I mean, if you just take a break for 1 or 2 years, you know. But of course, your parents will be worried. Parents are always worried. Tohle je celkem důležitý faktor, který je jiný, protože na Islandu během střední školy si klidně můžou prostě přerušit studium a odskočit si rok, 2 pracovat a pak se tam vrátit. A ten systém je flexibilní, to znamená, že si klidně můžou ve třetíku dát pauzu 2 roky, dělat nějakou práci a potom se vrátit a tu střední školu dokončit. A postupně teprve se z toho stává něco, co není úplně sociálně žádoucí, což je obrovský rozdíl oproti České republice, protože toto, když někdo udělá, že odejde ve druháku, tak to je katastrofa, že jo, to všichni alarmovaní, pane bože. Ale jde to, na učilištích je to teď naprosto běžné, že může na 2 roky přerušit studium a vrátit se do toho základního, kde byl. Bez nějakých jako srovnávacích zkoušek a extra věcí. Na to stejné učiliště. Na 2 roky studium. Přesně tak. Na dobu nejdéle 2 let. Musí mu to ředitel povolit. Ale je to pro ty lidi lehké se tam vrátí a reálné, jakože... To už je jiná věc, ale možná je to úplně stejně jako kde. Že to pro člověka to těžké. So it's possible here as well to make this break. It's possible to go away for 2 years and come back at the same school without doing any special exam or something like that. But there are different questions whether it's widely used and whether it's easy for them to do this. Yes. Just to finish this is almost finished. I just wanted to show you also the clusters that the councillors selected after the individual has selected one. And then you can see in Slovakia it's at 33%. So quite many councillors ask about the school there because few students ask about it or choose it. And then you can see it is a little bit less in Iceland and in Norway. But there was one cluster that we saw that was very different in some of the countries, and that was the cluster My Lifestyle. It would be interesting to hear your opinion about that. Tohle jsou ty tematické oblasti, které si vybrali poradci po té, co si první vybral ten student, tak tohle jsou ty druhé. Na Slovensku je zajímavé vidět, že nejvíc procent poradců se ptalo na tu školu, protože nejméně procent těch studentů s tím začalo, ale vlastně i na Islandu a v Norsku se jich ptalo celkem dost. A velké překvapení bylo, do jaké míry pro ty studenty bylo důležité téma můj životní styl. A tohle je možná téma pro nás po obědě do diskuze. Jak to vnímáte vy, do jaké míry je tohle důležité pro ty vaše studenty? We were a little bit surprised because we saw in Norway there were 17% of the councillors that asked about wanted to discuss My Lifestyle. There was none in Iceland and there was none in Slovakia. Aha. A tohle bylo celkem překvapující na úrovni těch poradců, že v Norsku se 17% ptalo na životní styl a na Islandu a na Slovensku to prostě vůbec nikdo nepovažoval za téma, o kterém bych chtěl mluvit. So we were trying to find out why is this such a difference? We don't really know for sure, but maybe the concept
lifestyle has a longer history in Norway than in Iceland, for example, because lifestyle is rather a new concept in the language, even though we all have had lifestyles for many years, but this word, lifestyle, maybe it is the same in Slovakia, maybe it is the same in Czech. Jedna z možných interpretací je ta, že v Norsku mnohem víc pracují s tím pojmem a pro ty studenty i pro ty poradce je to prostě mnohem běžnější součást každodenních diskuzí a každodenní téma. Na Islandu a na Slovensku je to prostě nová věc a ty lidi mají dost často problém s tím výrazem lifestyle nebo životní styl. Nedovedou si zatím moc představit a předpokládají, že podobně to bude asi i u nás. Okay, and just the results from the testing, there were 70 or more educational counselors and other specialists. They were not all counselors, they were also psychologists that tested the personal profile in these countries, and 61 of them said that it was very useful or useful. So it was about 87% that said that it was very useful. Maybe the negative feedback we got was that it is a little bit time consuming. It takes time. But it's also important to work with those who are at risk. It takes time, but we have to really invest in the time with them. Pro shrnutí toho výzkumu 70 bylo, nebo v rámci té pilotní fáze toho výzkumu pracovali se 70 poradci v Norsku, na Islandu a na Slovensku. Z těch 70, 61 řeklo, že to bylo pro ně velmi užitečné nebo užitečné, a z těch zbylých, kteří měli výhrady, největší výhrada byla, že to je prostě strašně časově náročné. Na druhou stranu, když se pracuje s někým, kdo je hodně ohrožený rizikem, tak prostě ten čas nemůže hrát klíčovou roli. And then in the end, now we are coming to the end, Anna wants to show you one. I thought she was going to conclude. No. And tell you a little bit about the watch. Yes, Just 5 seconds. maybe you should. Anna, how much time will you need? 4 minutes. Okay. 4 minutes. Okay? Okay. We wanted to use the opportunity while we were here to introduce to you the WATS program. This is a program used, we have been using it to prevent dropout in schools, and this is group counseling. And this is just a brochure you can read and take with you. And we have a book, a very thorough book about the program. Rádi bychom vás seznámili s tím projektem, který byl realizovaný na téma prevence tady toho předčasného ukončování školy, a ten projekt se zaměřuje na skupiny, na studentské skupiny, na skupinové poradenství. Jsou tady k dispozici brožurky a knížka bohužel ne. This is group counseling, and you are so lucky to live here in Czechland because there is a course that is to be maybe in April, beginning of May, in Bled in Slovakia. Slovenia. And it's a Comenius course, and this is the Icelandic website for the staff training and courses. And Comenius, and through Comenius you can find international courses, and this one is called Repay. V rámci Comenia proběhne projekt zaměřený na skupinové poradenství in Slovenia or Slovakia? Slovenia. And you can get it financed by the union. Yes. If you go to the Comenius, you can ask for money to travel to go to. And this is based on the watch system. This retains. And also within the EP, and also these are Swedish partners we have, and UK partners, and we are talking also about the PP
and we are talking about coaching. Takže když byste měli zájem se zúčastnit v dubnu toho semináře ve Slovinsku, tak prostřednictvím Comenia lze zažádat si o individuální grant na účast na tom semináři a tam budou detailně představovat tady to skupinové poradenství a zároveň i ostatní projekty, na kterých pracovali, mimo jiné to individuální interview. Is it possible to buy somewhere this book, the watch book? Yes. Okay, how much does it cost? Yes. Do you know? €30. Takže pokud byste měli zájem získat si tu příručku, tak je to za 30 €, můžeme se dohodnout přes nás, že to pro vás objednáme a pak vám to rozdistribuujeme. Okay, this we can discuss further. I was just telling if there was some interest to buy the book, that I would We could send it to you. Yes. Okay. Thank you very much. Thank you, Anna.